Dobrý den, já vás opět moc zdravím, já jsem Radek Bartoníček a jsem z webu aktuálně.cz a toto je moje 88. video o české novinařině, politice a životě v naší zemi proti lži a nenávisti. Je středeční odpoledne, za chvílku se přiblíží večer a já vás moc zdravím, tentokrát z místa u česko-polských hranic, a to z Broumova. Já myslím, že mnozí znáte místo, které je za mnou, známý klášter v Broumově. Ale nejel jsem sem proto, abych tady hledal klid po té, co jsem dostal těžký kartáč na Twitteru. Přijel jsem sem z toho důvodu, že mě mimo jiné zajímá život v regionech. Zajímá mě, jak žijí lidé v regionech, a stejně tak mě zajímá, jaké nápady mají lidé, kteří chtějí regiony pozvednout. A myslím, že tady v Broumově, na Broumovsku, je skupina lidí, která to dělá patrně lépe než mnozí jiní. Možná vůbec nejlépe. Já o tom napíši samozřejmě články na www.aktualně.cz, ale rád bych vám řekl, že mně se líbí, že tady přemýšlí z pohledu celého regionu, jak pomoci tomuto regionu, aby byl ještě lepší. Ale třeba přemýšlejí nad tím, jak pomoci dětem na školách základních, které nemají stejnou startovací pozici jako třeba jiné děti. Nebo přemýšlejí nad tím, jak dostávat děti do světa, aby děti poznávali, získávali zkušenosti v okolních nebo vzdálených zemích. A nebo dávají peníze na to, aby vytvářeli různé motivační programy. Je to zajímavé poslouchat. A stejně tak vám řeknu, že se mně líbí, že nechtějí, aby byli označováni za nějakou periferii nebo za nějaký problémový region. Naopak říkají, mluvme o tom, co se tady daří. Stavme na tom, co je dobré, co se nám podařilo a co můžeme dál rozvíjet. Myslím si, že tahle jakoby filozofie je skutečně mnohem lepší, protože, jak sami tady říkají, někdy regiony závodí v tom, kdo je horší, aby dostali nějaké peníze. A bohužel někdy i politika v Česku a různé dotace jsou postaveny na tom, čím na tom jste hůře, tím víc dostanete peněz. Ale je dobré to vzít z druhé stránky a motivovat ty, kteří se snaží problémy řešit. A těch lidí, kteří se snaží různé problémy řešit, je spoustu. Tady na Broumovsku i jinde. Žasnu pokaždé, jaký potenciál má tato země, naše země. Kolik máme aktivních, zajímavých lidí, často ze zkušenostma ze zahraničí a s dobrou vůlí pomáhat. Zkusme tenhle potenciál využít. Zanechme politických sporů a přemýšlejme společně nad tím, jak Česko posunout dopředu. Nejen v Praze a ve velkých městech, ale i v regionech. Pokud mi rozumíte, moc vám za to děkuju a přeji všechno dobré.